Vážení přátelé, jsme tady v Třešinkách letos podruhý. Podruhý jsme tady a musím přivítat úžasnou cikánskou kapelu Gogol Bordello. Tomáš chtěl přijet, volal, nemá čas a můžete jít. Consider to be fully grown. Has he not gone beyond the hills? Has he not crossed the seven seas? Yes, seven seas at least. Now all them jokers kept around, just like a scarecrow's in hometown. Yes, scarecrow's in hometown. From screen to screen, them traveling. But I'm a wanderlust king. I stay on the run. Last chance.